Ahojte, po dlouhé době vás vítám u dalšího videa. Jelikož už jsou za dva dny Vánoce, rozhodla jsem se natočit něco vánočního. A tentokrát to jsou rady a tipy, jak přežít Vánoce. Každopádně jsem se to snažila udělat nějak, aby to bylo alespoň trošku vtipný. Takže neberte to moc vážně. No a já myslím, že můžeme jít na to. Vánoce jsou taky o dárcích. Každý prostě dá nějakému svému blízkému nějaký ten dárek. A právě proto je tady tip číslo 1. Dárky kupujte radši předem než později, pokud nechcete, aby se vám stalo třeba něco takového. Sakra, zítra je vánoční besídka. A já nemám žádný dárek. Musím to rychle napravit. Konečně mám pořádný vánoční dárky. Ale ne, to je strašně dlouhá fronta. To dřív, než tam dojdu, to zestárnu. Je jedno, prostě se postavím sem. Pardon, omlouvám se. Pardon. Dávejte trochu pozor s tím košíkem. Nepříjemný lidi. A já toho mám právě dost. Tak to ne, paní. Stůjte. Co? Proč? My tady taky stojíme frontu. Hezky se vraťte na svoje místo a stůjte tady normálně jako všichni ostatní. No, máte pravdu. Děkuji a nashledanou. Konečně na řadě. Dobrý den. Jdete pozdě, právě zavírám pokladnu. Tip číslo 2. Když už tak jako máte zásobu svého vánočního cukroví, nejeste ho před Vánoci. Sakra se vám to nevyplatí. Jupí, Popelka, to je moje nejoblíbenější vánoční pohádka. No tak to se dojde pro cukroví. Tak a teď si to otevřu. Jak to že? Tady nic není! To snad ne! A teďkon tohle není rada ani tip. Těšte se na sníh a doufejte, že bude sníh. No, spíše doufejte. Co je tohle zase za Vánoce? Žádný sníh? Kdo si to má pak sakra užít, když tohle nejsou Vánoce, to je podzim. Teďkom přichází na řadu slíbený tip. Když už je ten sníh, tak si ho, koukejte, pořádně užít. Koukněte se s rodinou na nějaký vánoční pohádky. Já bych tam dala Popelku. Ne, Popelku ne. Tu už bychom viděli dneska po třetí. Dneska? Ne, dneska ne, ale už bychom ji viděli dohromady po třetí. Ne, dejme tam něco akčního. Ježišmarja, akčního, vím, co to znamená u tebe akční, však si máme dítě. Nemůžu tam dát nic vtipného, když se motáš neustále před televizí. Tak tam dáme Popelku, domluveno. Ne, něco akčního. Něco vtipného, vaření. Prostě tam dám Popelku. Když už si koupíte nějaký ten dárek, bylo by dobrý se ho naučit správně a krásně zabalit. Takže fajn, máme tady balící papír a čepici. No dobře, tak to nějak zabalíme. Ale jo, to jde. Další tip.
Chovejte se o Vánocích milé a hezky, protože se to mnohdy vyplácí. Jsi zlá, já to řeknu mámě a Ježíšek ti nic nepřinese. Hello darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Další tip, a to hlavně patří pro matky. Víte, malí nemluvňátka mají ráda světýlka, blištivý věci. Fakt není dobrý si je dát pod stromeček, když nikam potřebujete hlupně. Já si jenom na chvilku odskočím, jenom tě tady nechám. Počkej tady, ani se nechví. Konec dnešního videa, jak jste si všimli, ke konci tady byl host. Prostě a jednoduše, tady tohle je s mojí ségrou. Teda, ke konci to bylo s mojí ségrou. Doufám, že se vám video líbilo. Jo. Mě jo. Když jsem tady hodně dlouho nebyla. Můžete dát like, koment. A odběr a zvoneček, nezapomeňte na zvoneček, ať vám žádný jiný video neunikne. Ano, snad se vám video líbilo, doufám, že aspoň trošku pobavilo. A to bude všechno. A jo, ještě nepovedený záběry, ty uvidíte teďkon. Takže užijte si Vánoce, přeju vám bohatého Ježíška, štěstí a zdraví. A šťastný nový rok a rok 2020. To taky. Zatím čau! Ahoj! Šo! Mimochodem, dneska tady máme jedlý pozadí. Hello darkness, my old friend. Další tip. Když už si koupíte nějaký ten dárek. Další tip. A to platí hlavně...